Ministerstvo dopravy a ředitelství silnic a dálnic dnes představí detaily plánované opravy nejzásadnější dopravní tepny v zemi, dálnice D1. Modernizace dálnice odstartuje už zítra, kdy stavbaři převezmou první dva opravované úseky z Větrného Jeníkova do Jihlavy a z do Velké Bíteše. Dnes podepíše ředitelství silnic a dálnic se stavebními firmami smlouvy. Vlastní rekonstrukce potom začne do 14 dnů. Jak jsou na těžkých 6 let připravy kraje. Co pro ně bude znamenat zvýšený provoz po objízdných trasách? Zeptáme se právě teď. Zdravím hejtmana kraje Vysočina Jiřího Běhounka. Pane hejtmane, hezké ráno. Hezké ráno všem. Tak jak se krajů dotkne rekonstrukce D1? Půjde hlavně o komplikace pro obce kolem potenciálních objízdných tras? Nebo čekáte obecně zhoršené napojení svých regionů na zbytek Česka? Bylo mi slibováno už panem ministrem Dobešem jednání o řešení těchto záležitostí. Dosud nikdo z nás neví, jak v podstatě je představa udržení provozu na dálnici. Na úseku, o kterém hovoříte, 73 až 168 kilometrů, se za minulém roce stalo 575 dopravních nehod které významně omezily provoz na této dálnici. Já mám velkou obavu, že řidiči velmi rychle, ale i řidiči kamionů pochopí, že po dálnici je složitá situace, pokud to skutečně nebude fungovat. A všechny objezdné trasy, všechny silnice i 602 starou Benešovskou a okolí obcí zachrlí. Zatím jsme samozřejmě to neřešili, ale zkušenosti z minulých let, kdy dálnice stála pro nehodu nebo z nějakých důvodů provozních máme. A o to správně, pane Hejtvane, že vy máte k dispozici pouze informace z médií, že nevíte víc než to, co vědí novináři? Je mi to velmi líto, ale úplně detailně to nemám. 7. září minulého roku jsem se sešel s panem ministrem Dobešem. Letos na začátku března s panem ministrem Stranjurou. Jednal jsem s panem ředitelem Ředitelství silnic a dálnic byla slíbená významná mediální kampaň, upozornění obcí a dalších věcí, ale detailní záležitosti, pokud bychom si sami nesvolali jednání složek integrovaného záchranného systému. Bohužel před sebou, kromě vizualizace, kterou jsem viděl na internetu, nemám. Prosím, abychom si uvědomili, a já nechci dělat černé předpovědi, že je třeba potom v případě nějakého problému dostat tam složky záchranného systému, dostat tam všechny, kteří pomůžou na té dálnici a abychom měli stanoveny mimořádné objezdy, nájezdy a takové věci, to zatím komplexu nemám. Já nesu odpovědnost za krizové řízení v kraji a pokud by něco nastalo, tak si myslím, že v první fázi, ať cvičíme zónu a další věci, můžeme být bezradní. Takže problém podle vás není pouze v zatížení obcí kolem D1 v těch opravovaných částech, ale půjde vyloženě o život? Tak o život snad nepůjde, pokud řidiči budou ukáznění a nebudou, jak si si myslet, že ta dálnice je ve stavu průjezdném jako bývalá, ale kromě zatížení jsem přesvědčen, že i tyhle ty jsme měli prodiskutovat a řešit. My, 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 na tom byli, my na to byli připraveni, bohužel teď slyším, že už za 14 dní se začne a doteď teda my nějaký harmonogram situace v těch úsecích, o kterých mluvíte, sjezdy a další věci předloženy nebyly. Pravděpodobně to není nezbytně nutné předkládat kraji, ale rád bych, kdyby tuto záležitost jsme mohli vyřešit ještě předtím, než to v podstatě všechno začne. Jaký je vlastně, pane Hejtmane, převažující pocit lidí ve vašem kraji, taky starostu obcí, mají z té rekonstrukce strach nebo jim nedochází, co všechno je čeká? Mě ty zkušenosti nebo obce zkušenosti okolo měří na Velké Bíteše a dalších míst mají. Ty zkušenosti jsou negativní, ale zatím si myslím, že hlavně převažující pocit, který mám i já, si nedovedeme zatím rozsah těchto záležitostí úplně představit a ty dopady, jak si modelovat, protože takhle obrovský zásah do provozu na dálnici tady samozřejmě na Vysočině nebyl. A protože Vysočina je dálnicí rozdělena, tak to pro ní je životně důležitá věc. Takže úplně jasně, konkrétně, myslím si, že zatím si úplně všechno, všechny dopady a zájitosti dostatečně představit neumím ani já. Já nechci obyvatele Vysočiny podceňovat, ale ani oni. Ředitelství silnic a dálnic zatím oficiálně nestanovilo žádné objížďky. Máte alespoň představu, hypoteticky, kudy by ty trasy mohly vést, které ty silnice, které komunikace budou nejzatíženější a které obce na tom, v tomto směru mohou být nejhůř? To je právě ta strašně složitá situace, že my jsme chtěli objezdné trasy alespoň deklarovat. Samozřejmě jsem přesvědčen, že jde o peníze. Protože pokud bychom stanovili objezdnou trasu, tak my bychom pravděpodobně pak žádali její opravu. Když si vymete, že jsme investovali obrovské peníze do páteřních komunikací, z nichž mnohé, to znamená 602, obce okolo Měřína, okolo Velké Bíteše, obce okolo Herálce a dalších oblastí na Havlíčko-Brodsku, Humpolecko, na Pelřimovsku, mají silnice některé opravené a teď by na to byly objezdné trasy kamionů a dalších, pravděpodobně by ředitelství silnic a dálnic bylo vystaveno naší pr prozbě nebo zájmu o zaplacení těchto silnic. Jsem ale bohužel přesvědčen, že tak jako si kamiony a všechny ostatní dopravní prostředky v případě potřeby tu objezdnou trasu najdou, takže budou. Sice nám policie slibuje, že bude velká snaha udržet kamiony a tu těžkou dopravu na dálnici i v případě nějaké mimořádné situace, ale zatím nemám k dispozici ani náznak techniky, metodiky a způsobu, jak si to teda jednotlivé složky představují. Mám informaci od vás, že dnes má být velká konference tisková, tak jsem přesvědčen, že se z toho také snad něco dozvíme. Máte, pane Hejtmane, nějaký plán B, jak se případně k těm penězům na opravy komunikací dostat v případě, že nebudou stanoveny ty oficiální objízdné trasy? Tak plán B je asi jediná možnost v současné době v situacích, které jsou okolo evropských fondů a programů v období 2014-2020, kde se příliš s silnicemi druhé a třetí třídy nepočítá, což je pro nás velmi špatně a rádi bychom eventuálně ještě o tom jednali, tak potom vám nezbývá, než se zeptat veřejnosti, jestli si na to máme půjčit, protože my bychom potřebovali na úpravu 4600 km silnic, aby byly v jakž tak přijatelném stavu řádově 6 až 8 miliard korun a roční náklad jenom na údržbu na Vysočině, která je velmi zatížena změnami počasí, poměrně složitou zimou, rozdíly teplot a mrznoucími a zároveň teplotními rozdíly, tak bychom potřebovali tak miliardu 200 milionů na opravy. Vkládáme do toho řádově 900, tisíc, 900 milionů korun, ale stále v podstatě jsme jakoby v chronickém dluhu, kdy nám ty silnice se zhoršují tak, jak každá zima je zatíží. A já ještě doplním, pane bychom. S... Já ještě doplním, že briefing, který jste zmiňoval, briefing ministra dopravy a generálního ředitele a ředitelství silnic a dálnic, dnes nabídneme i divákům 24 ve 13 hodin a 30 minut. Pane hejtmane, já vám děkuji. Přeju na Vysočinu dobrý den. Já děkuji a věřím, že...